a naložme na něj štěstí plnou duši. Ať jde a zpívá a je šťastný a jenže přijde na tento svět, do tohoto slzavého údolí. Ať on to překoná, on to přemůže, on na to stačí. Ale mládí pomine, přijde stáří. Chcete to vidět? Chcete vidět podzim života? Cítit pach starých šatů, beznaděj budoucnosti. Vy chcete vidět osamělost? Tak vidíš, jaká je. Vidíš se, jaká seš, ale já. Ale holky, my jsme zase kámošky, ne? No tak já to ještě jednou zkusím. Do smrti dobrý radost, no. Do smrti, Osvě, do smrti, malá. No, a jak mu teda budeme říkat? Štěstí. Komplikátor. Tak si stříhneme, ne? No, vidíš to, zase vyhrála ona, ale co? Všechno taky hezký, ne? Komplikátor. Hezký je to, hezký. Ale taky to víc odpovídá. No ale co? Všechno má svůj čas. Má-li jednou nějak zemřít, musí se taky narodit. A jaký život mezi tím bude mít, to už se uvidí. Tak je to správně, paní Osvě. Slyšíte? Vidíte, paní Malá? Nejdřív se musí narodit. Nejdřív musí přijít na tento svět. A přijde jako malý Bůh, ozářen slunce. A já mu budu matkou. Nedopustím. A fanfáry budou znít. Na začátku fanfáry, na konci umíráče bude. Nože tedy, ať zazní přeskné trouby hlas, ať se ozve nářek rodičky, ať se zachvěje otec před mystériem zrození a osvobodivě nech zazní dětský pláč. Jsem se konečně rozhodla se k tobě modlit, Pane Bože. Protože jsme byli s manželem u všech doktorů a ti nám řekli, že nám nemůžou pomoct. No tak už vlastně zpíváš jenom ty. A taky řekli ti doktoři, že bychom s manželem klidně děti mít mohli, že tomu nic nebrání. Jenže my proto děláme všecko, jenom nám to pořád nějak nejde. No. Nic z toho pořád není a čas taky utíká, tak nevím. No. Už vlastně zpíváš jenom ty. Tak moc jsem tě chtěla poprosit, Pane Bože, kdyby si s tím dalo něco dělat. On chce kluka, no. Já vím, že je to blbost, dneska už to skoro jedno, ale tak když on to tak chce. Přece jenom se ten kluk líp asi probíjí tím životem a my dva už taky nejsme nejmladší, když to už je dneska asi taky jedno. Jsem moc chtěla poprosit, Pane Bože, jestli nám chceš nějak pomoct, tak pomož. My budeme strašně vděční a budeme dělat všecko, co bude v našich silách. Děkujeme moc. To je náš komplikátor. Ten je ale krásný, že jo? Malý přemýšlivý a ty bude inteligentní. No, jen aby mu to bylo něco plat. No dej Bůh. Ale jak je takový, podívej se ty ručičky malinké a ty noženky a nosánek, celý je takový rostomilý a drobounky. To je náš komplikátor. Komplikátor. Hodně štěstí, komplikátorku náš. A radosti, samou radost. No. Dívej. Sám se převalil na knížko. Ten je ale šikovnej, to je komplikátor. Čím pak asi bude, víš, ona všechno jako živě reaguje. Jo. Jemu se vždycky líbí, když mu takhle zvoním s valičkem na postýlku. To se vždycky tak třepe a ručičkama natahuje. Ticho, podívej se. Podívej, on si sám sedá. On si ručičkama chytne postýlky a... Přivalil se, teďko se popolezl. A už sedí, on smetí. Pak z něj bude taky nějaký milovný přílet, když budeme hrát na výletě, když z něj byl turista, jako my. Chodec, to bude určitě chodec. On si úplně to sám stoupá na nožičky. Ty už se stojí na těch nožkách, to je silá. A jak se dívá kolem? To je svět, ty komplikátor jeden. To jsou věci. Ale jak vůbec nestrácí rovnováhu, jak vůbec ani nezakolísá. No, tak pochoduje na těch nožkách, ale podívej. To je voják, když se drží. No. Hele, a všimla jsi, když
jsem pustil rádio, čekám to reagoval. Jak? No, to je zvlášť, že? Ne, pozor! Co? Já tady jsem tam otočil. Jakože, podívej, on jde. On normálně. On jde ale úplně sám. A pustil se postýlky a jde bez drží. To je zázračný děcko, ten náš komunikátor. Ale jak se drží na těch nožkách, jak pochoduje, podívej. To je nějaký generál. Aby tak z něj bylo něco, počkej, třeba... Kyselný sportovec. No, nebo vědec. Nebo umělec. Podívej, hele, tyjo. Jsi silnej, aby z něj byl třeba fakt jako voják, aby z něj byl třeba generál. Blázníš, prosím tě, chceš, aby se mu něco stalo? To ať je radši úředník jako ty. A to máš pravdu, Marinko, to máš úplnou pravdu. Ale víš, bylo by pěkný, kdyby byl něčím, aby se lidi vážili, aby prostě věděli, to je komplikátor, víš, aby věděli, že to je on. Ale je to je vidět už dneska. Ale podívej se, jak je zvídavý, jak nic mu neunikne, všemu musí přijít na kolo. Maminko a tatínku. On promluvil. Komplikátor, ty jsi promluvil a řekl maminko. Komplikátor řekl maminko. No, počkej, on řekl taky tatínku. On řekl tatínku a maminko. Ne, počkej, to neřekl. On řekl maminko a tatínku, víš, to on řekl. Dobře, maminko, to máš pravdu. Ještě je tady jedno, ale že promluvil. Komplikátor promluvil, stále. Mám hlad. Má hlad? Komplikátor má hlad? No tak si sedni ke stolu, komplikátore. Pojď a tatínku, najďte se spolu. Počkej, hned to bude. Tak, už se to nese. No sedněte si. A komplikátore, ty děs, budeš potřebovat hodně síly. Já hodně. Strčte si to někam! Já se vám na to nemůžu vykašlat! Nepotřebuju tyhle ty vaše krámy, sakra! Přesraně, jsou to peněžníci, penězoklázy, bankéři, veteš. Já jsem taky finančník. Tak co děláš, Husno? Vyhodili mě. Mě taky vyhodili. Já se už dost dávno, co? No, vypil jsem jednomu pivku a mě vyhodili. No, vidíš. Jsi skončil v bance, a jsem zase v bance skončil. No tak jsme na tom oba stejně. No. Ale dřív to tak úplně nebylo. Víš, ještě předtím. Protože já jsem rolník. Já jsem měl statek. Měl jsem pole, lesy, všechno. Měl jsem krásnou ženu, taková macata. Nevím. Víš, a jednou takhle Martiška seděla u nás na zápraží před tím naším barákem a houpala malou. Tak co? Neplakala? Neplakala, zlatá. A už si nakrmila. Nakrmila, přibyla, spává. To je náš poklad. Já nevím, co bychom si bez ní počali. Já bych se asi zabila, Jak se na všechno vykašlal. Život by pro mě ztratil cenu, já bych přestal pracovat a uchlastal bych se k smrti. Všeho bych nechal. Já se skočím napít a podívám se do pece. Sám tam salát. Dobře jí vyjde. Stávej, táto, kde je naše Martička? Já nevím, já se chvíli zadřímám, najednou děcko je pryč. Ukradli nám ho. Cigáni nám ukradli děcko! To snad není možný! A od té doby jsem psancem, bezdomovcem, člověkem prostě bez domova, žiju na ulici a mstím se každému, protože se mnou nikdo neměl slitování, já ho taky nemám, každýho okradu a s nikým se nemažu. Tak, ale dej mi taky lokat. Co děcko, už tady našli?
Ne, ukradli od cigáni. A jak to cigáni? No kdo jiný by ho ukradl? A to bych rád věděl, jestli naše Martička žije. A jestli žije, tak co dělá? Ty máš nějaký prachy, že bych skočil koupit nějaký pití? Ukaž to silnou cestu. Chudák. No, jenom jestli nekecá. Ale já nebudu jinak. Taky skončím na ulici. Vlastně už jsem skončil. Japončici jedni. Vykoupí banku člověku před nosem a pak našim se vyhodí na ulici. A ani jim nemůžeš nic říct, protože by ti nerozuměli. Ani ti nic neřeknu, jenom takhle. Lísteček pošlou, už tě nepotřebujeme, budeme si to tady papírovat sami. Žena mě nechala. Vyhodila mě na ulici. Už jsem skončil. Dej to sem, dej to sem. Vožeru se jako prase a všem tady ukážu, co ze mě udělali. Lehnu si jim tady na ulici. Lehnu si tady. Vožeru se znova a chcípnu. Chcípnu jim tady a sklínu jako prase a vožeru se. Tak ty se na tebe neprdou a budeš tady jenom zbytečně smrdět. A ty smrdíš už teď. No ale mě to nevadí. Hele, pojď se mnou. Já mám tady vedle takový kanál, je tam sucho, teplo, takový výklenek na spaní. Pětkrát dokola a kolem, můžeš chodit hore dole, můžeš chodit poslouchat, temné kouty proštourat. Nesmíš se si ale bát, chvíle, kdy tě uškne had, kdy tě kousne černý bokán, spadne na tě mrtvola, hledej, kdo tě zavolá. Černá voda temná, schov se, kde tě nikdo nezná. Schov se dobře v tom sklíč, nejde jen s cípou. Celé dobře do své díry, nárostě ty zlitní díry. Ještě já to nepátrám. Kdo schvalí, tomu dobře není. Kdo schvalí, tomu dobře. Raz, dva, tři, už jdu. Ozvěte se hlasy zvířat. Rádi, uhodla. Komplikátor. Uhodla, no. Tak vám to všude dám. Jiřinka, To není pravda. je to pravda, já jsem ti poznal po hlase. Ale musíš si mě nejdřív líbit. Ups. Tak rychle, připravte k operaci tu nešťastnou dívčinu. Máme jí uspat. Jo, 220 voltů. Děkuju, já vám budu říkat. Já vám děkuji. Já vám děkuji. Výborně. Mám jí změřit teplotu. Jo, změřte jí teplotu a výšku, nadmořskou. Provedu. Tak co? Kolik má? 48 stupňů a 120 cm. To bude těžká operace, přátelé a kolegové. Je to zvládnete, pane profesore primár. No to je pravda, když ne já, tak kdo, že jo? Nikdo. Tak, skalpel. Oj. No, a je to. Snad. Pardon, pane profesore, komplikátore. Ale to nemusíte snad klečet, ne? Tak, ano. Chcete si mě vzít? Myslím, jako z čisté lásky, ne z vděčnosti. Ano, no, vždycky. Jirinku. No, počkejte, je to smutný, no, ale už tak pláčete. Teď už to nemá cenu.
ty jsi ho neměla rád. Já jsem měla rád tebe, ale teď... No. Jsi divnej, nejsi jako my. A já už tě nemiluji a budu konec světa. Je taky divně, smutno, pláču, ale přeci jen jakoby ve mně dívco rostlo. Sám nevím co, a mám takový pocit, že bude přece jenom dobře. Každý z nás má jen jeden život a je na nás, aby jsme ho žili plně a užitečně. Tuhle jsem třeba četl takovou úvahu v časopise pro nás děti v Koukoli, že Einsteinův, Mozartův, Michelangelův den měl taky jen 24 hodin. A kolik toho dokázali? Já chci taky dokázat co nejvíc. Tuhle jsme se bavili s rodiči o tom, čím bych měl být. Mě lákají nové věci. Tuhle si naši sousedé koupili skříň, která chladí léky, nápoje, potraviny a vůbec všechno. Ale přece tak složitá věc to taky musí někdy pokazit. Já vím, zatím se s tím nepočítá, ale do budoucna já mám rád všechno fantastické. Tuhle jsem třeba četl v Koukoli, že bude rádio, ve kterém se věci budou ne jen slyšet, ale i vidět. A že prý se dokonce už někdy vyrábí. A prý, že dokonce někdy z naší ulice prý dokonce má. Ale na takovou věc bude potřeba celý štáb opravářů. Takových živých obrazů. Kolik věcí má budoucnost, tolik lidí je potřeba. Nikdy nás nebude dost na zemi. Nikdy. A já budu jeden z těch potřebných. Budu opravovat chladící skříň, aby se lidem nekazily léky, nápoje, potraviny a vůbec všechno. Všude mě budou chtít. Práce budu mít nad hlavu. Možná bude doba, kdy budu mít takovou chladící skříň v každé domácnosti. A možná i za dalších 100 let i ty živé rádiové obrazy. Celý svět se propojí a bude ráj na zemi. To bude nádhera. Všichni lidi budou o sobě všechno vědět a budou si pomáhat. A mně se chce zpívat. Proč jste mi dali takový divný jméno? Asi divný? Co je tak divného? To přišlo samo tak nějak. No to jméno je na tomto divný, komplikátor. Pak se tak jmenuje normální člověk? A ty nejsi normální, ty jsi zvláštní. No a čím jsem zvláštní? No, ty jsi takový, jaký jsi, vymodlený, jsme si tě vymodlili. Bych rád věděl, jaký dopravy jsem. No, ty po sobě přemýšlej. Jaký jsi? No, tak jsem člověk snědý, rád se procházím a něco si představuju, třeba rád zapomínám na skutečnost. A tak? No, užívám života. No, vidíš, jaký jsi zvláštní. Ty jsi navíc, ty jsi dárek, ty jsi zvláštní co na poroty. No počkej, ale taky třeba rád chodím do společnosti, lehce se zamiluju, lehce s plnou láskou a pak rád trpět někde v koupelně či pokoutku. Ale to předtím mi připadalo docela jako normální. Nebo ty myslíš, že žiju v nějakým jiným světě, jako třeba nějaký básn? Nebo tak? No, víš chlapče, já myslím, že trochu asi jo. A je to dobře nebo špatně? Co myslíš taky? Dobře, a je špatně, já nevím, zase tak tomu nerozumím, ale nám se to líbí s maminkou, jaký jsi. No, mně se to taky zatím líbí, tak když tak uvidíme do budoucna, čím budu, jestli se to podaří. No, hele víš, jestli má být upřímnej, No jasně, jedině tati. Víš, to je právě to, teď jsem si vzpomněl. Vy byste tak rádi s maminkou, že mě máte, že se mnohdy bojíte říct něco, co by bylo v rozporu s tím, co já si myslím. Ale kdybyste na mě byli trochu přísnější, víš, tak třeba by to víc dalo do života. Dobře, jo, já budu, a teď jsem se tu vlastně zamotal. Víš, jak bych ti to řekl, když jsme tě tak zvláštně dostali, tak jsme si mysleli, že jsme tě dostali nějakým posláním, víš, určením a někdy máme pocit, nebo aspoň já mám pocit, že to nějaký takový jako divný, že snad ani žádný poslání není, že se nějak motá, že to taky nějaký, já nevím, co říká. No víš, já jsem o tom nikdy takhle vůbec nepřemýšlel ještě. A má vůbec básník nějaký poslání? Nevím. Víš, komplikátore, tady to většině nebudeme, ale
A svět nečeká, je plný všelijakých nástrah. Já mám strach. Poradíš si sám v tom světě. Každému věříš například. A já ti říkám, nevěř nikomu. Postarej se sám o sebe. Já nevím, básník pořád. Ale napsal jsi jako báseň někdy? Napsal. Ale když to děláš rád zmatek, ale to nic není básník, rozumíš? Nebo ne, že nic, ale nic pořádného, nic určitýho. Ty tam přijdeš a co? Nikdo nechce básníka, ani do rodiny, ani nikam. Ale chápeš, svět to není doma, to není jako doma, to je samotný člověk, navíc básník. To je žrádlo, mršina pro hyeny. Já nevím, no, tak konečně možný je všecko a už se různý věci, ale už tě někdy napadlo, čím bys ještě mohl být? No, je takový povolání snílet? No tak něco jako pomocník třeba. Jako třeba jiným slovem, jo, ale že by to bylo... No, bohužel. No a co třeba ten ochutnává? Degustátor, ano, to existuje. No, a já myslím jako cukrárně, víš, já se strašně rád dívám na to přes sklo, jak tam jí, nebo ven ještě radši, jak tam se jí. Já vím, je to hezký, mně by se to taky líbilo, ale nic takového, co se tobě líbí, není. Prostě já nevím, co mám dělat. Tak víš co, jak se s tím netrál. Tak já budu nakonec ten básník, ne? Teď to je tak pěkný, no. Pěkný, ty pořád pěkný. Pěkný to je, ale povolání to moc není, no. Že by se tě člověk živil, to bych se já vlastně divil. Ale jo, taky bych mohl být básník. Ale živím se jinak, prací. A jde to. Ahoj, já jsem kancelářská krysa, to je jídla plná mísa. Dobrý, ne? Básník. Víš co, tak já půjdu do světa, já tam získám nějaké zkušenosti a jestli se na mě zlobit, nebudete zlobit. Přece jenom se vrátím trochu profalovanější. Zkusit se může všecko, ale nemusí z toho nic být. Navíc na to nezapomeň. Uvědom si, že jsi takový laboratorní výpěstek doma šlechtěný a jdeš do džungle, slyšíš? Do džungle. Dávej na sebe pozor, jak já to řeknu matce. A vůbec, co chce všechno zkoušet a jak dlouho? A nevím. Ahoj. Abys nepřeskoušel. A myslí na nás rodiče, taky jsme to vyzkoušeli a uvěřili. Básník. Život kráčí mílovými kroky, zatím kolem běží roky. Jeden básník můžeš být. Musíš se však uživit. A to nezapomínej. Tak tě zabiju. Zabij, ale nedá. Mi to cigáro navál. No nedám, ale nemám ani pro sebe. Tak ty nedáš. Nemám ani pro sebe, tak ti nemůžu dát. Tak ti dám já! Pánové, prosím, neperte se. On si začal! No to je pravda, ty jsi začal. Protože je to hamoun. Všechno si vyžere sám ani nechat. Jasně, máme oba stejně a on všechno vždycky vykouří, vyžere a vypije a pak po mně má víc, ale já ti nedám, kdyby ses posral. Tak, tě zabiju. Prosím. Což jo? Tak o co tady vůbec jde, nebo tak? No, tady o to pivko a o posledního megla, co mám v kapse. No tak jestli jenom o tohle, já tady mám i krapicík, ne, tak. Já mám ještě jedny na cestu, tak vám... Já, že jsem tak smělej, šéfe. 10 korunkami nebyla, víte co, nám totiž ujel vlak, že jo, a ono je to Pěšky. Daleko, ono je to až do tohohle. Že jo, mostu je to. Do Ústí, no. Jo. No víte, já peněz moc nemám a sám je dost daleko. A kam? Až do Paříže, já tam totiž teda s jedním kamarádem. No, ten bude mít, tak naval. A co máš ještě? Počkej, prosím vás, já ty věci potřebuji. Prádlo, pití. No, to se nám přesně. Dej mi to. Ne, dej mi to. Ne, ale já budu dělat bez toho, ne? Ale my to potřebujeme taky. Jo, tak ty nám to nedáš, tak ty nám ale teď nechceš. Tak ti dám já. Jo, a já říkám, Tak, chtěl se změnit, viď? No. Tak to jsme ti splnili přání, protože ty jsi úplně změněný. Ty jsi úplně změněnej, vole. Jsme ti splnili přání, jdeš nám poděkovat za to. Jo, děkujeme, Sájo, rozumíš, viď? Teď ti něco zpíváme, ty. Jo, předvedeme. Jo, playback, half playback, myslím. Jo, rozumíš. Co jsem zpíval? Rozumíš. Nebo nám tady, počkej, šťuku. Počkej, to on si nastav. Ještě.
Fíha. No ale já jsem se snad opravdu změnil, nebo co? A jako bych byl nějaký hezčí nebo tak? No třeba to byl opravdu zázrak mituláci. No ale nemuseli mi vzít teda všechny věci. To jestli ta změna za to stojí. Myslím, že ani ne. Že bych si žrali pesní koncertu. Takže se jdeme zeptat, na Smirku jsou takové... Počkej, nikoho se neptej na celou. Vidíš? V tomto velkém městě totiž může nastat situace, kdy nebude nikdo, koho bychom se mohli zeptat, a pak budeme rádi za mapu. Ukaž místo na mapě, kde jsme. No, správně to nazýváš, ale špatně ukazuješ. Nacházíme se tady na tomto náměstí. Tak poslouchej. Je to čtvereček zelenkavé barvy, o kterém... Nezajímám se po poezii, protože musím měnit prádlo. A stejně poslouchej. Podívej se, abys fakt to nějak uměl. Ze zhora je ohraničen ulicí, kterou jsme přišli. To tamhle ta ulice a... Co je to za hluk? Slyšíte to? To by se někdo běžel. No Cezouro! Ani se nehněte! Držte je v šaku, tak ani pěkně ke zdi. Tak, provedejte je. Sedajte jim všechno. Ne, mapu ne. Jo, proč ne? No, protože bychom se odsaď už nedostali. Se můžete zeptat. Nikdy. Proč nikdy? Vidíš, i tyto zločinci ti říkají, aby se zeptal. To je věc cti. Co jste zač? Kdo jste? Kdo myslíte, že jsme? Nějací blázni. No správně. A kdo jste vy? My jsme zlodějky a prostitutky. Já se jmenuji Marie, tady to je Marta. A, tam to je. To je náš pasák. A víte, že máte docela krásná biblická jména? Jste v podstatě krásné ženy. Nepřijde vám Chceš mě to... připravit o živobytí? Nesapídej se s nima. To nemůže takhle zůstat. Odkud pocházíte? Já od někud z východu, z Bohémie. Unesli mě jako malé děvče a sotva jsem dospěla, poslali mě na ulici. Jsme tady krajané. Dovolila byste, abych jednou možná potom napsal nějakou báseň? Vy jste náš básník. No, dá se to tak říct, že? Já také pocházím z těch krajů. A po válce jsme museli opustit náš dům v končině zvané Sudetem. Byli jsme chudí a já jako malé děvče jsem pomáhala po uličním prodejem zápalek a prací svých rukou. A pak, když zemřeli mý rodiče, lesla jsem naše na to. A teď Kdybych o tom mohl někam napsat. Zajímavý problém. Vyhnanci a jejich osudy. Zasloužilo by si to hlubší analýzu. Pokusím se. To pohnuté životy tohle. No ale proto jsem se jich ujal a poskytl jsem jim možnost bydlení a vyloženě poctivého živobytí. Jako prodavačky, že? Prodávají ovšem to jediné, co jim zbylo, své tělo. Ale tak se v rámci možností samozřejmě docela poctivě živí.